pojď. Chceš kousek mě? Tohle vypadá jako ten nejhorší zážitek ze všech. Alespoň nás nesnědli vlci, jako se to nejspíš stalo Robinovi. Ale ne, ti vlci zachytili náš pár. Jsou tu, aby nás taky sežrali. U všech opadů, to je Robin! Tak tomu nevěřím, ty jsi živej! Jsem víc než živej, splynul jsem z vlky! A se svojí novou smečkou se konečně pomstím Jokerovi zmrzlinárně a vám všem, kteří jste mi stáli v cestě! On se dočista zbláznil! Musíme zabarikádovat okna! Mohlo to být úplně jinak, kdybych dostal svůj narozeninovej kopeček zdarma! To by šlo? To by je mělo udržet! Ale ne, Beast Boy! Nechte ho na pokoji, zvířata! Rychle, za mnou! To bylo ofous. Musíme se opět dostat! Vážně, ty opravdu jen o kopeček zmrzliny zdarma? Tady máš ten svůj kopeček zdarma, kámo. Takže jsme v pohodě, že jo? Později toho dne. Tahle zmrzka je docela dobrá.